WordPress SEO by Yoast. WordPress SEO je jeden z nejznámějších pluginů pro WordPress vůbec. Jedná se o plugin, který vylepšuje vlastnosti, které má WordPress při vytváření stránek pro optimalizaci pro vyhledávače, tedy zkráceně SEO. Tento plugin umožňuje nastavování různých věcí, jako jsou titulky, klíčová slova, popisky a další, jednoduše v administraci WordPressu bez toho, abyste museli zasahovat do zdrojového kódu. WordPress SEO má již přes 10 milionů stažení a je velmi dobře hodnoceno. Jeho nejbližším konkurentem je All in SEO Pack, ale WordPress SEO je plugin komplexnější. Po jeho nainstalování se dostanete na nástěnku, kde jste informováni o tom, že můžete odebírat informace. A máte zde informace o dalších prémiových pluginech, o zabezpečení, napojení o Webmaster Tools, sledování a základní nastavení. O čem tedy WordPress SEO je? WordPress SEO je plugin, který v sobě sdružuje v podstatě všechny kroky, nebo většinu z nich, které potřebujete udělat k tomu, aby váš web byl ve vyhledávačích lépe vidět nebo lépe hodnocen těmi vyhledávači. To, že nainstalujete WordPress SEO, nějakým způsobem ho nastavíte, vám automaticky nepřinese zvýšení návštěvnosti, ale umožníte vyhledávači lepší přístup na vaše stránky, lepší zobrazování popisku webu ve výsledcích vyhledávání, zkrátka všechny kroky, které můžete udělat proto, abyste pro vyhledávač byli přívětivější. Ve WordPress SEO tak můžete najít v jednom pluginu možnost nastavovat nadpisy a metadata, možnost nastavení pro sociální sítě, generování XML sitemap, nastavení trvalých odkazů, interních odkazů, nastavení RSS feedu, možnost importovat a exportovat nastavení z jiných a do jiných pluginů a potom hromadné úpravy pro titulky a description. WordPress SEO je jeden z pluginů, který byste měli nainstalovat okamžitě po instalaci WordPressu. Je celkem jedno, zdali se rozhodnete pro All in SEO Pack nebo pro WordPress SEO by Yoast. Oba pluginy jsou kvalitní a měli byste je mít na svém webu, i když je budete využívat třeba jenom částečně. Funkčnost, kterou vám nabízí, využijete běžně při práci s webem.